Díky mé skvělé režisérské práci uvidíte nejúspěšnější hru sezóny. Nechceme proslov, chceme divadlo. Jednou uvidí hvězdy na nebi, všechny najednou. Šmoulové přežijou jen, když budou jednotní. Je to prázdné. No, promiň, z těch řečí o vodě jsem dostal žízeň. Všichni tancujou. Všichni tančí. Koumáku, chytaj. Řekne mi někdo, na co tady čekáme? Musím se vyspat do krásy. Úplně nestíháme, jo, jako tu je tím, ale že Natalo střídala minutu do terče. Děkujeme všem, kteří nás podporovali a byli součástí naší společné cesty.